vás na dnešní prohlídce zajímavého bytu, který se nachází v Olomouci v části Bělidla. Dispozičně je řešen jako 2+1, ale jednoduchou úpravou je možné ho předělat na 3+KK. Předností bytu jsou dva velké pokoje, komora a prostorná chodba, kde je místo na velkou vestavnou skříň. Líbila se vám prohlídka? Mé jméno je Kamila Kopřivová a budete-li mít zájem, ráda vás provedu osobně. Těším se na vás.